Podcast na tenké lince. Vaše linka do bezpečí. Kateřina Šmidová, vedoucí rodičovské linky, je hostem dnešního dílu a bavit se budeme o těžkém tématu. O zneužívání v rodině. Ahoj, Káťo. Ahoj, Radko. Výběr tématu dneska není moc radostný, věď. No, určitě teda není. Nevybrali jsme si úplně uh, laskavé téma, ale jako vždycky v podcastech, že? Já si myslím, že je to taky proto, že téma sexuálního zneužívání je pořád téma, který v lidech vyvolává určitou nedůvěru. Je to téma, které se týká nějaké tajemnosti, je plné jako rozporů, otazníků, ale také potřeby to téma jako vytěsnit, nebýt s ním. Možná bagatelizovat. U nás v rodině se to prostě nemůže stát. A v neposlední řadě pořád jako na veřejnosti padají otázky, proč se vlastně obět nebránila, proč neodešla. Jo? A myslím si, že to ukazuje nějakou neznalost toho tématu, neznalost, co to dítě prožívá, protože dítě, když je odpojené, tak není schopno se bránit, protože sexuální zneužívání vlastně nějakým způsobem vytváří to, že je to tak těžký traumatizující zážitek, že se dítě odpojí. A v odpojenosti nemáme žádné emoce. Tak je to téma, který je samozřejmě těžký, tu jsme sami řekli na začátku, není divu, že je někde na okraji našeho vědomí, že se jim nechceme aktivně zabývat, ale přesto existuje. A vy se s ním setkáváte na rodičovský lince. Můžeš přiblížit, s čím volají rodiče nebo blízcí? Mm -hmm. Jo. Kromě jiných témat, tak i s tématem sexuálního zneužívání se setkáváme a nejčastěji se na nás obracejí maminky, někdy otcové, ale i další příbuzní nebo třeba učitelé. A myslím si, že jsou to takové tři kategorie témat. To první je, že rodič má podle projevu dítěte nějaký podezření, že ho někdo sexuálně zneužívá ale zároveň se jako bojí někoho křivě ovinit, protože to není úplně jasný. Ale nechtí, aby se to dítěti třeba dělo dál. Takže je to téma plný otazníků. Taková rozpolcenost. Taková tom rozpolcenost potom bude. A ty otazníky hlavně mají třeba u malých dětí, kdy dítě vlastně popisuje podivné věci, nebo je zamlklé, nebo si hraje s, s panenkami představující soulož, ale týká se to i těch starších. To další téma je, kdy se dítě rodiči svěřilo, že, jej, že, ho, že ho někdo blízký nebo někdo z okolí sexuálně zneužívá. A taky se setkáváme s tématy, kdy dítě bylo v minulosti zneužíváno a teprve nyní je schopno se nějak svěřit. Jo. Velmi často je to v případech, kdy má mladší sourozence a těm sourozencům se to v rodině děje a ono už nechce. Aby se to těm sourozencům dělo nějak, má potřebu s tím vystoupit. Ale týká se to většinou starších dětí. Hmm. Já se dovedu představit, že to vůbec není jednoduché pro toho volajícího tohle popisovat, třeba i do toho telefonu právě na rodičovské rence, která předpokládám, že je taky jednou z prvních, kde se ti rodiče svěří. Úplně není jednou z prvních, může to, může to být rodičovská linka, může to být linka důvěry, ale e, velmi často je to téma té anonymity, oni to chtějí pro, probrat někde v anonymním prostoru. Aha. No. je zkušenost je, že rodiče často bývají v šoku, ve velkém šoku, mají nějaký pocit jako absurdity, jako to se prostě nemohlo stát, nebo já tomu nerozumím, jako jsou zmatený, často jsou v chaosu, někdy mají potřebu jako jít do toho jako Mluvit o tom a popřít to, někdy mají pocity viny, a to velmi často, že to neviděli, že, že dítě nějak neochránili. Někdy už jsou ve vzteku, někdy mají potřebu ochránit i další děti, které jsou potenciálně ohrožené. Například bývalý přítel, který zneužíval dceru, má v nové rodině kontakt s dalšími dětmi. Mm, zachraňují vlastně i další děti. Mm, mm, mm. Mm. My vlastně s tím tématem pracujeme tak, jako v rámci krizové intervence, tak, že vlastně nějak normalizujeme ty pocity, snažíme se, aby ten rodič to mohl nějakým způsobem ventilovat, mapujeme, co se vlastně stalo a vytváříme nějaký plán s tím klientem, co může dělat, jak postupovat. Vždycky je to velmi specifické podle té situace. A pokud nám klient nahlásí iniciály a jméno adresu toho, toho dítěte, a aktuálně dochází ke zneužívání, tak jsme povinni situace nahlásit na OSPOT, respektive na policii, pokud jako se uzná, že dochází k trestnému činu. A to se dozvídáte? Oni vám hlásí, nebo říkají vám, sdělují vám tu adresu, jméno dítěte, dávají vám ty údaje, aby rodičovská linka vlastně konala? Ano, někdy se to stává. Hmm. Jako hmm. Stalo se nám, že jsme takhle jako dopadli, nebo ne, dopadli, abych to takhle nechtěla říct, ale iniciovali jsme vlastně jako otevření tématu sexuálního zneužívání. Já se dovedu představit, že to je hodně zahlcující pro toho volajícího a trošku si jako na ty myšlenky a dostat nějaký pochopení a mm. možná i naplánovat nějaký kruky, může být docela úlevný a hlavně nějak jako ujasňující. Mm. Asi se, se ještě potřebuju zeptat trošku konkrétně, co všechno je sexuální zneužití, co za něj můžeme považovat? Jako kdybychom mluvili o učebnicové definici, tak já bych řekla, že to je nepatřičné vystavení dítěte sexuálnímu kontaktu, činnosti nebo nějakému jednání. Mm -hmm. A z hlediska vztahu je to především uh, sexuální zneužívání souvisí se zneužitím důvěry ze strany lidí, na kterých je dítě emočně závislé. To znamená, že dospělí. Zneužívá své pozice důvěry nebo nějaké postavení k tomu, aby uspokojil své potřeby. A vše se to odehrává v rámci vztahu. To znamená, osoba blízká využívá nějakou moc, ale často zároveň nabízí pozitivní věci. Dokonce i u těch třeba pubertálních dětí, e, i pocity libé, jo, do toho bych se plně pouštět nechtěla, e, pečuje o to dítě, je, je laskavý k tomu dítěti jo? a dítě se bojí, že to ztratí. Je to velmi ambivalentní. Přesně tak, jo. To je důvod, proč to dítě nechce opustit ten vztah, ani, ani nemůže, je v nějaký rozpolcenosti, má velký zmatek, co je vlastně správný, co nikoliv, prožívá ambulanci, často odpojenost, o které jsem mluvila, že je jakoby dvojí život. Jo. To je obrovská zátěž. A zároveň kromě toho, že je dítě traumatizováno, tím samotným aktem zneužívání, tak je taky traumatizovaná, znova tím, že o tom nesmí mluvit, protože ten dotyčný mu vyhrožuje, že rozbije rodinu, že ho nikdo nebude mít rád. Zároveň to dítě má strach, že mu nikdo neuvěří. Což může být reálný, protože jako úžasný dědeček, nebo tatínek, nebo pan učitel, nebo pan farář přece by neby, nebyl schopen dělat něco takového. Je to autorita. Je to autorita. A dokonce někdy se to dítě pokusí to říct, ale je odmítnuto. Hmm, k tomu se ještě dostaneme. Hmm. Je, nebo můžeme zahrnout do sexuálního zneužívání třeba jako natáčení nahých dětí? Je to také zneužívání nebo jaké vlastně jsou způsoby zneužívání? Uh, je. Natáčení dítěte, pokud to má sexuální kontext, ano, toho, ano, jako jestli to si je natáčím dítě pro radost, tak je to něco jiného, ale pokud otec nebo nevlastní otec natáčí pubescentní dívky vlastně v koupelně, tak už je to vlastně s nějakým sexuálním kontextem, tak už je to zneužívání, pouštění pornografie, osahávání klinikálí, například strčení prstu do vagíny, s tím se teda setkáváme mimo jiné dost často. Jo. Nucení k masturbaci, masturbování dítě. A že jsme se setkali i s vynucenou souloží ze strany dospělého. Tak to je to, co slycháte v telefonu, mimo jiné? Ano. Hmm. No a ty už jsi teda říkala, že může to být, jmenovala se tady od dědečka vlastně členů rodiny až po nějaké, já nevím, trené, referáře. Kdo tedy bývá tím pachatelem, nebo je to někdo, kdo přichází z venčí jako neznámá osoba? Hmm. Z 80-90% případů to dítě prostě toho svého zneuživatele zná. Jo. E, a v, v největším množství se to děje většinou v rodině. E, velmi často se jedná o vlastního nevlastního otce. Můžeme mluvit o zneužívání ze strany matek, ze strany sourozenců. Ze strany matek? E, jo, zneužívání ze strany matek jde taky. Mm -hmm. Jo, jo, taky je to je jako nějaký téma, určitě. Ale samozřejmě je to marginální. Jo. Setkali jsme se s tím. Tak. <laughs> jo. Není výjimkou ani prarodič nebo příbuzný. Mimo rodinu pak je to soused, vedoucí tápora. A v neposlední řadě, s čím se potkáváme, je, že se dítě s někým seznámí přes internet, přistoupí na schůzku a dotyčný ho potom zneužije. Hmm. Ale říkáš tedy, že v 80 případech dítě toho zneuživatele velmi dobře zná. Takže potom ta část, která připadá na seznámení přes internet, to se do toho počítá? Je to teda známá osoba, blízká? Ne, ne. To je osoba, která je, kterou to dítě samozřejmě nezná, v těch 10-20%. No, no, no. Mm -hmm. Jako zhruba, já bych nechtěla říkat statistiky, protože neznám, ale prostě je to téma, se kterým se potkáváme. Hmm, podle vaší zkušenosti mm -hmm. na rodičovce? Mně mm -hmm. napadá vlastně takový, řekněme, překvapení, nebo říkám si, jak je možné, že se to děje v rodině, že rodič ubližuje svému dítěti. Někdy vlastně i s tím vědomím, že mu tím ovlivní a poznamená skutečně celý život. A to nejenom ten jako, vztahový a intimní, ale i ten vztah sám k sobě, jaký to dítě má. Tak kde se to bere, jak je možný, že k tomu dochází? Když jsem z mojí dávné zkušenosti, než jsem ještě pracovala v krizovém centru, tak se jedná o lidi napříč jako sociálním spektrem. Mohou to být jako úctihodní lidé, mající velkou důvěru na veřejnosti, Kromě rodiče to může být vlastně třeba někdo z nějaké komunity, nesdiskutované téma zneužívání v církvi. Jo, ten dotyčný se třeba zná, zná s tou rodinou. že jo, jako Takže to je jedna rovina. Druhá rovina je, že jsou někteří dospělí, kteří zneužívají děti, a dělají to z toho důvodu, aby pocítili sílu a kontrolu, protože se nějak necítí e, dobře ve vztazích s jinými dospělými. A to je nevědomé. Může to být nevědomé, může to být nějak vědomé, jo, těžko, těžko říct, ale e, nebo ve chvíli neovyklého stresu například při ztrátě zaměstnání nebo při rozvodu, kdy je pod tlakem, nebo může se jednat o impulzní chování. Jo, my se docela setkáváme s rodiči, kde tam asi jako pravděpodobně nedochází k tomu, že by ten člověk měl nějakou um, sexuální jinou sexuální orientaci, tzn. sexuální orientaci na dítě, ale vlastně se setkávám s tím, že že, jsou nějak, že, že, nemají limity nějak, jako je, to, je to o nějakém impulzu, i třeba jednorázovým. Ale samozřejmě máme i jiné typy lidí, kteří zneužívají děti. A nebo jsou to lidé, kteří si uvědomují, že je to špatně, jsou vlastně hluboce nějak nešťastní a nemůžou si pomoct. Sami možná byli v dětství zneužíváni v jakékoliv jako podobě, nebo prostě jsou primárně přitahovány k dětem, Dokonce ta zkušenost je, že si vyberou partnerku s holčičkou a vyberou si to holčičku, ne, mm. tu partnerku. Jo? Aspoň tuhle zkušenost máme. A nebo někteří, kteří teda totálně vytěsnějí to, že je to něco nějak špatně, a to teda si myslím, že v menší míře se setkáváme a, a říkají, že vlastně to děti mají opravdu rádi, že jako mu dělají dobře. Což všechny tyhle případy jako neomlouvají toho pachatele, ale můžeme nějak jako porozumět, nebo pokusit se porozumět těm příčinám. Mm, pokusit se porozumět. Mí přijde jako dobrý výraz. No a tak jaký dopad na dítě má vlastně tady to zneužití, který tím zneužitím projde? Co se s ním děje? Podle čeho poznáme? A, a další věc je, podle čeho poznáme, že to dítě je sexuálně zneužívané? Mm, mm sexuální zneužívání jako hluboce, ale hluboce zasáhne do dětské duše, do jeho vývoje, ať už jako dítěte, jako dospívajícího, ale i do prožívání té dospělé osoby. A vždycky je potřeba, si myslím, odborné péče, pokud s tím ten dotyčný, ten dotyčný otevře. Někdy to otevře jako v dětství, Někdy to otevře v dospívání, nebo se to otevře v dětství, možná taky. Někdy se to otevře až v dospělosti při nějaké terapii, někdy se to taky neotevře. A ten člověk pořád má nějaké symptomy, které, které si řeší a možná pořád dokola. Takže může se stát, že i nějaká terapie to neotevře. Mm -hmm. a ty Ale ty kaž... symptomy, jaký můžou být? Um, u těch dětí, když začneme u dětí, tak je to, že náhle mohou být odmítat být osametě s tou osobou toho zneuživatele. To znamená, s někým, koho měli rády předtím, odmítají jezdit ke prarodičům, řeknou tam, já už nepojedu, já tam nechci jet, to jako z ničeho nic. Odmítá jít ke známým, jo? Možná, když ty rodiče uhodí, tak, že toto dítě otevře, někdy se to stane mluví o věcech nebo se ptají na věci ohledně sexu, které jsou jako podivné nebo mají podivné zkušenosti, jako které se nějak kolem toho sexu týkají. Projevují samozřejmě náhle změny nálady, uzavírají se do sebe, jsou podrážděné, velmi často nejsou schopni se jako soustředit, jako by jsou mimo sebe, zažívají denní snění, nějaký svět fantazie, jo, to je ten, to je to téma té odpojenosti. Určitě mají sexualizované chování, přiměřeně uh, jako, které není takhle, sexualizované chování, které není přiměřeně věku dítěte, to znamená neodpovídá té vývojové etapě, ve kterém se to dítě nachází, takže nepřiměřeně věku napodobuje pohlavní styk, svádí dospělého, využívá výrazy, které nejsou k jeho věku patřičné. A neposlední řadě to dítě má somatické obtíže, nějaké bolesti, bolesti hlavy svídění, nějaké pohmoštění genitální oblasti. Taky se s tím setkáváme, že to rodiče líčí a že je to nějak pro ně podezřelé. A myslím si, že to důležitý je, že si jako nepřečteme na internetu <laughs> tyhle ty body a neřekneme, aha, tak moje dítě je sexuálně zneužívaný, protože tam je strašně důležitý, že to může být spojené s jinými tématy, anebo že to může být nějaká vývojová reakce. Jo. Hmm, třeba přechod do puberty. Přesně tak. Hmm, a tam je to asi hodně těžko odlišitelný. Přesně tak, jo. Takže, že je dítě nesoustředěné, že nechce chodit do školy, může souviset s něčím úplně jiným. Hmm. No a co se týká těch následků pro dítě? Co se týká těch následků, tak uh, především dítě ztrácí důběru ve svý okolí. Ten prostor, jako, ten kontakt s tím okolím není pro něj uh, jako bezpečný, uh, má jako pocity viny, stydí se za to a má pocit, že to je všechno jeho vina, v dospívající pak ty děti mají potíže se zvládáním emočních reakcí, buď jsou jako blokovaný emocionálně, nejsou schopni vyjádřit stek, radost. A přehnaně reagují na stres, to, nějaký nějakýkoliv stres jim způsobí vlastně nějaký emoční přetížení, ne, můžou se neumět ovládat také mimo jiné. A ty emoce řeší se destruktivním způsobem, ať už je to závislost na návykových látkách, může to být i závislost na stazích, teda mimo jiné. Mají poruchy příjmu potravy, mají deprese, sebepoškozují se. A v dospělosti mají problémy třeba vstoupit do intimního života. Buď je sexualita něco špatného a je to potřeba vytěsnit, anebo stahy jsou jenom sexualizované mají narušený pocit vlastního těla, jsou často závislí v těch stazích a, mají takové typické projevy jako oběti. Jo, že ta sebehodnota, to téma sebehodnoty je tam na velmi nízké úrovni. Nebo... Podcast na tenké lince. Vaše linka do bezpečí. Rozumím tomu tak, že je to zátěž za jakýchkoliv okolností, když k tomuhle dochází přemýšlím nad tím, myslím, že se hrát roli i to, že k tomu zneužití dojde třeba jenom jednou a nebo k ním dochází opakovaně dlouhodobě. Hmm. Tak jak bychom se na to mohli podívat? Hmm. Hmm. Děti jsou jako sexuálním zneužíváním často ohrožené od útlého věku, když to bývá v rodině. Jo. A ty malé děti mají velmi silnou vazbu na rodiče, oni neumějí rozlišit, že něco není v pořádku čili čím mladší dítě, tím víc jako přivyká tomu sexuálnímu zneužívání. A to je to téma dl dlouhodobého zneužívání a to je e, zcela devastující a jako pro dítě, protože on vyručtá něčem, co už je jako pokřivený, jo, nebo nevím, jak to říct. A pokud, jde k, pokud dochází ke zneužití jednorázového, tak e, to může mít stejně následky jako u dlouhodobého. Jo. Já si nedokážu, nej, nedokážu říct, e, jestli nebo já bych to vůbec nerozlišovala, protože záleží opravdu na věku, na tom, zda se jedná o blízkou osobu, jakou má dítě kapacitu, jestli se mu to nedělo opakovaně, třeba na podporu systému, záleží na té rodině, jak to jako sintegruje. Je tam mnoho proměných. jako. Mm -hmm. Že tímhle nelze tu závažnost nějak rozdělovat nebo um, nějaký jako snižovat. No, prostě, já bych o, si to, ne je to nedovolila. No. závažný za všech okolností. Hmm. Hmm. A z tvé zkušenosti. Z jakých okolností se rodiče nejčastěji dozvídají o tom, že jejich dítě bylo sexuálně zneužito? Hele, moje zkušenost je taková, že e, nejčastěji si za rodičem přijde dítě, ale já myslím, že to není pravidlem, ale e, já nevím, my nemáme ten kontext, ale většinou v tu chvíli jako nezjišťujeme, že, že jdeme s tím klientem. E, tak nevím, jestli se předtím nesvěřilo ne nesvěřil učiteli a ten učitel motivoval to dítě, aby to řekl rodiči, nebo například i na lince důvěry, že jo, teda lince důvěry, třižiš, lince bezpečí u nás, že jo, kde to s ním probrali a motivovali ho, aby o tom promluvil s tím bezpečným rodičem nebo s někým blízkým, u koho cítí to bezpečí. Takže nemusí to takto být vždy. Mm -hmm. Dobře, takže dítě se svěří rodičům nebo jednomu rodiči a co se děje dál? Pokud se dítě svěří rodiči nebo učiteli, tak je v první řadě strašně důležitý uh, dítěti věřit. Nepátrat potom, tom, jestli je to pravda, neuvaňovat dítě, hele, proč se mi to neřek uh, dříve, Umožnit mu tu katarzi a ono se mu často uleví v té první fázi, že to vůbec to dítě nebo ten dospívající jako vyslovilo. Vyslovil to dítě. A není to spochybňováno. A není to spochybňováno, přesně tak. Již to dítě je vlastně velmi statečné, že nám přišlo sdělit, nebo že rodiči přišlo sdělit tohle téma, protože někdy často jde proti tajemství a zákazu toho zneuživatele. Jo, nesmíš to nikomu říct. A pokud v tuhle chvíli ze strany dospělého dojde bagatelizaci, tak je to opravdu velmi poškozující. Jak to může znít, ta bagatelizace? To si jako špatně pochopila. Uvědomili si, co, bude, co se bude dít, jak se uživíme, jako přenášení té odpovědnosti za to, že se ta rodina prostě jako Rozpadne? do si to představit? Jako. A myslíš to vážně? Jako rozumíš, že to je vážný jo? A to dítě, pokud se třeba například matka nepostaví to dítě, tak to dítě buď je se trvá v té skutečnosti, prostě už se nikomu dál nesvěří, anebo se pokusí ještě třeba obrátit na někoho, kdo je bezpečný pro něho. Dále je samozřejmě důležitý, aby ten, ten rodič měl prostor, když se to dozví, nebo ten učitel, když se to dozví to nějakým způsobem zpracovat, ať už právě u nás na lince, nebo na lince důvěry, nebo v nějakém krizovém centru, a kde si nějak ujasní postup v závislosti na té situaci. Aha. Protože ne každá situace je stejná, to zneužívání, ten kontext. A, a to zcela zásadní, a další bod, který je zcela zásadní, a to je zamezit jakýkoliv kontakt s osobou, ať už je to vlastní, nevlastní rodič které dítě označilo za zneuživatele. Jako složitý je to u ale to, to, bych už vlastně jako nechtěla mm, jako otevírat jako téma, ale primárně vycházíme z toho, že věříme tomu dítěti a vlastně i máme povinnost, pokud se dozvíme o tom, že se to zneužívání děje, překazit ten trestný čin, zamezit ten kontakt s tím zneuživatelem. Například i Pedagog, když se mu to dítě svěří, což se nám také děje, že nám volají pedagogové, tak ho prostě nepustím po vyučování domu. Jako kontaktuju oddělení sociálně právní ochrany, jako nějakým způsobem do toho stoupem. Pokud se tohle děje v rodině, která je rozvedená a děti jsou ve střídavé péči, jak odklonit například nějakou další návštěvu v té rodině, kde vlastně dochází k tomu, že to dítě má jít k tomu, řekněme pachatele, k tomu, kdo to dítě zneužívá. Jak tomu jako zamezit? Ono to možná let, kdy jako není jednoduché, nebo je? Zkrátka, já bych, pokud mi dítě sdělí, že ho otec nebo druhý rodič neužívá, tak já ho zkrátka nepředám a okamžitě teda kontaktuji oddělení sociálně právní ochrany, po případě teda policii. Záleží, jak závažný trestný čin je jako záleží na okolnosti, buď ospod nebo police. Uh -huh. A pokud se to děje v rodině, kde ži všichni žijí společně, dohromady, uh... tam se asi jako hůř zamezuje tom kontaktu? Já si myslím, že v tuhle chvíli jako je potřeba, aby ten rodič, ten bezpečný rodič dostal, nebo ta osoba, která um, s ním je, že jo, to nemusí být jenom rodič, ale třeba i prarodič, Uh, ho dostal uh, mimo ten kontakt, takže třeba odjet dočasně mimo bydliště. Uh, nejlepší je se spojit s těmi institucemi a uh, nejlepší je, když z rodiny odejde ten pachatel, třeba vzetím do vazby, pokud uh, je tam vážné podezření. Uh, v některých případech právě třeba oddělení sociálně právní ochrany uh, a myslím, že v častých případech umístuje dítě do zařízení vyžadující okamžitou péči. To věřím, že si mnoho rodičů pro své dítě opravdu nepřeje, uh -huh. aby byly v zatýstí rodině a někde jinde umístěny. Určitě ne, ale je otázka, jaký tam je kontext té situace, Jo, jestli jako ta matka o tom třeba věděla a nezasáhla, jo, je tam spoustu proměných. Uh -huh. Za jak dlouhou dobu ospot přibližně reaguje, víme to? Jako já bych nechtěla mluvit za Ospotel, mm -hmm. ale uh, jako myslím si, že musí uh, reagovat okamžitě. On se spojí, pokud je tam podezření, tak on se spojí s policií. Mm -hmm. takže a společně to nějakým společnými silami to začnou vyšetřovat. Mm -hmm. A jak tedy, to nebo co je to podezření trestného činu, tak, mm -hmm. Takže to je vlastně ten nějaký další postup, který potom následuje. Jo, jo, jo. Hmm. Policie vlastně má jako specializované výslechové místnosti, aby dítě nebylo traumatizované opakovaným vyslýcháním. Já si myslím, že je důležitý spolupracovat s OSPODem, je důležitý spolupracovat s dětským krizovým centrem, který může tu rodinu provést náročnou situací. Jednak může pracovat s dítětem, podpořit rodinu ve spolupráci s policií. Někdy je vhodnější se třeba opravdu na to krizové centrum obrátit. Jo, je to strašně, to záleží v opravdu na situaci, jo. A my, my vlastně v rámci na naší lince, my vlastně jako vyhodnocujeme, co je jako důležitý podle příběhu toho člověka, který nám to popisuje, jestli je lepší se spojit s krizovým centrem, jestli je rovnou potřeba jít na polici, jestli je potřeba se spojit s ospodem, jo. Sposobem se že každopádně, ale to pořadí. Hmm. To je takový ten individuální plánování jednotlivých kroků. Jo. Mm -hmm. No, a to je tedy nějaký začátek, vlastně to zjištění, kontaktování institucí, organizací, nějaký první krok k tomu řešení. S čím je potřeba počítat z nějakého dlouhodobého hlediska a proměny těch vztahů, protože tohle samozřejmě hodí do té rodiny bombu. Tak to je. Hmm. A já docela i někdy těch hovorech o tom mluvím, s tím, že to může, že to hrozně složité a že je to obrovská zátěž pro ty rodinné vztahy. Z mého pohledu se ty rodinné vztahy prostě někde jako rozpadají, jako zákonitě. Jo, rodiče zákonitě přestanou jezdit za prarodičem, pokud zjistí, že zneužívat tam byl děda. A z se rodiny matky či otce. Někteří členy můžem, jako někteří členové to těžko tomu věří, jako přesto, že to je nějak jako průkazný. A mohou se stavit na stranu Dítěte, jiní na stranu zneuživatele, jiní chtějí být lojální, jak zneuživateli, tak dítěti. Je to strašně uh, složitý, křehký, uh, bolestný proces. Za mě jako je velmi těžký, když se matka nepostaví za sexuálně zneužívané dítě. To je pro mě jako velmi těžký, musím říct. Například, když se, většinou se to děje, když sama byla třeba sexuálně zneužívaná nebo že je jako matka, která není úplně kompetentní matkou. Nebo je to prostě nějaká složitá situace, ona toho partnera má samozřejmě ráda třeba, že jo, má s ním dobrý vztah, jako nikdy jí to nenapadlo. Zároveň ta síla toho dítěte jít proti své rodině, kde nemá podporu, to je prostě něco o velký síle toho dítěte a většinou to se neděje. Podle mě se to děje až jako v tom pubescentním věku, nebo znala jsem takový případy, prostě 16-17 dívek. Nebo se to zkrátka jako otevře, už je potom jako, jako téma, že jo? A ta matka um, je to otevřený jako téma sexuální znežení, ale ta matka přesto to nějak vnitřně nepřijímá. Někdy se fakt stane, že to, to dítě na ten nátlak té rodiny jako to sdělení odvolá. Mm -hmm. Jo samozřejmě můžeme mít tady téma, když to je tak široký téma, jako jo, tak já říkám jenom tak nějaký základní myšlenky a parametry, ale zároveň tady máme téma křivého vinění. To znamená, že když to dítě oviní někoho a vymyslí si to, tak řeknu jenom dva body. Jednak to dítě má nějaký důvod, proč si to vymyslelo. Ať už je to téma pozornosti, něčeho, mzdy, nevím. Zároveň to strašně zájí s tou rodinou a zároveň s tím o, o oviněným, vlastně neprávem uviněným, zvlášť, že je to někde na malém městě a podobně. Jo. Takže to je, to je velmi složitý jo. více jsem dnes s institucemi, když vlastně se jedná o cizího uživatele, to znamená někoho zvenku. V té rodině není pouze, řekněme, rodiče a to zneužívání, ne dítě, ale kdy jsou tam sourozenci, nějaké širší příbuzenstvo. Taky si říkám, že by měli dostat nějakou péči, hmm. jo, že na ně, jestli na ně není někdy zapomínáno a případně jak vlastně opečovat je. Určitě opečovat dítě, terapeutickou podporu za každých za každé situace, samozřejmě může se stát, že to dítě nechce, to je jako složitý téma. Určitě rodinou terapii, určitě podporu, prostě každopádně ten celý systém rodiny potřebuje podporu a individuálně to dítě, po případě ten sourozenet, tam je otázka, jestli se to taky neděje tomu sourozenci. Takže určitě terapeutická pomoc je tady jako na místě. Mm -hmm. Ale k bezpečí. Anonymní jo, určitě. a kdykoliv potřeba není hmm. potřeba čekat hmm. na termín, dá se skutečně volat o tu intervenci téměř kdykoliv a hmm. Hmm. případně i opakovaně, pokud to dítě, děti zažívají nějakou psychickou nepohodu, jo. Z kterou je těžké vydržet. Jo, jo, to je dobře, že jsi to zmínila. <laughs> Předpokládám, že s tímhle tématem do života nikdo nepočítá. Hmm. A um, myslím na prevenci v tomhle ohledu. Jak hmm. se dá um, do výchovy začlenit něco takového jako prevence ohledně jakéhokoliv zneužití sexuálního? Je to vůbec možný? Jak se k tomu dá postavit? Samozřejmě jsou určitý témata, s čím se dá pracovat v rámci prevence, ale musíme říct, že i když má dítě dobrou podporu dospělého, tak není imunní vůči sexuálnímu zneužívání. To zkrátka nejde úplně ohlídat. Já si myslím, že to jsou jako tři takové základní věci. Jedna věc je učit děti zdravým hranicím. To znamená, Nikdo nemá právo se mě dotýkat. Nikdo nemá právo mi způsobovat nepříjemné pocity. Je takový to, jako sedět na klině někomu, koho jako, vlastně úplně sedět nechci. Zároveň nemám právo já, jako dítě, dělat někomu něco, co je nepříjemné. Takže téma hranic. Určitě se naučit, aby dítě bylo víc vnímavý vůči tělu, co je mu příjemný, co je mu nepříjemný. Co už jako no, vlastně není pro něho komfortní. Jo, od malička. Učit. Naučit se říkat ne? Naučit se říkat ne, jo. Ale i tý citlivosti. A to poslední je prostě vytvářet, a to je ve všech vlastně tématech, jo. Vytvářet ten bezpečný stáh, dát dítěti vědět, že já jsem tady pro tebe a ty mi můžeš žít cokoliv, co tě trápí. A to je asi tak jako v těch základních parametrech, asi jich by, bylo by jich asi víc, ale tyhle mě připadají takový jako důležitý. Hmm a bezpečím. Dneska skončíme. Káťo, já ti moc děkuji za rozhovor. Rodičovská linka je linka bezpečí. Je to pro vás. Ahoj, mě se moc hezky. Ahoj. Podcast na tenké lince. Vaše linka do bezpečí.